Tak, dobrý den ještě jednou, já jsem si zapomněl spustit mikrofon. Takže vás tu vítám teda ještě jednou na mém webináři, který se jmenuje Jak upravovat produktové feedy v XMLu. Vezmeme to kompletně dneska od A až do Z. Nejprve mrkneme na produktové feedy, co to vlastně je, kde takový produktový feed můžete vzít, jak ho dostat do XMLu a následně, co všechno s ním v XMLu můžeme dělat. Než se na to vrhneme, tak se tady v rychlosti představím. Jmenuji se Daniel Tomek. V Trajto vedu tým produktových specialistů a v Trajto jsme ostravská společnost a vyvíjíme nástroje pro e-shopaře, konkrétně XML a Bidding Tools. A na obrazovce vidíte kontakt teda jednak na mě, ale i náš XML tým. A tam nám můžete směřovat dotazy, požadavky, jakékoliv na nás můžete mít. A případně v průběhu webináře, pokud nějaký dotaz budete mít, klidně mi ho tady pište do Q&A a v průběhu tady té prezentace nebo toho webináře a na ně budu odpovídat. Nejprve teda začněme tím, co to vlastně je takový produktový feed. Je to datový soubor, který v sobě obsahuje informace o produktech, například názvy, ceny, popisky nebo třeba parametry, a slouží jako takový prostředník mezi e-shopem a prodejními kanály v tom smyslu, že pomocí toho produktového feedu ty informace o produktech jste schopni předat například Heuréce nebo Kauflandu nebo třeba ShopTetu a tam ty produkty zalistovat. Nejčastěji se používají formáty XML a CSV. S oběma jsme v XMLu schopni bez problémů pracovat. A já vám tady nasdílím obrazovku a můžeme mrknout, jak vlastně takový produktový feed vypadá. Tak, teď byste měli vidět obrazovku. A tady je teda ukázka feedu. K zobrazení produktového feedu doporučuji používat program Sublime Text. Když se ještě vrátíme na prezentaci, tak tady vidíte logo. Není to součástí XMLu, není to náš program, ale je to program, který rád doporučuji, protože sám ho používám. XML feedy jdou otevírat v prohlížeči v různých textových editorech, ale třeba v prohlížeči otevřete jen malé feedy, jinak to dlouho trvá, padá to. Zatímco ten Sublime Text je úplně skvělý, protože otevře v podstatě jakýkoliv feed a když se vrátíme na tu obrazovku, tak možná to pro jistotu zvětším, aby to šlo ještě lépe vidět, tak vidíte, že mi to tu barevně pěkně označuje a je to prostě mnohem přehlednější. Tak a co to vlastně teda ten produktový feed je? Jak už jsem říkal, on v sobě obsahuje informace o jednotlivých produktech. Když se na to podíváme, tak tady vidíte spoustu řádků a na každém řádku je nějaká informace o tom produktu. Když zaskrolujeme trošku dolů, tady tohle třeba je celý jeden produkt. Jo? Je tu popisek, je tu cena, výrobce a tak dále. Když zaskrolujeme trochu dolů, tak tady ten první produkt končí a začíná druhý. A opět tady máme informace, je tady nějaké item ID, je tady cena toho produktu, DPH, název, product name, protože se jedná o feed ve formátu Heureka, je tady popisek, URL na daný produkt ve vašem e-shopu, výrobce a jednotlivé parametry. Těch informací je tady spousta, jsou tady dále potom informace o dopravě a tak podobně. Tak, vezmeme to z vrchu. A já tady budu používat spoustu takových pojmů. Nejčastější pojem, který budu používat, tak je pojem element. A to, když to označím tady ve feedu, tak tomuhle se říká element. V tomhle konkrétním případě je to element s cenou. To červeně zvýrazněné je název elementu a to bílé je takzvaná hodnota elementu. V tomto případě se tedy jedná o element PriceWatt s hodnotou 3150. Jinými slovy, tento produkt má cenu 3150 korun. Doufám, že je všechno jasné takhle na první pohled. Nevím, jestli už jste feedy někdy viděli, nebo jestli je vidíte poprvé. Každopádně jsem si říkal, že je důležité to takto ukázat, aby jsme vlastně věděli, o čem se bavíme. Tak, když se posuneme dál, tak vás asi napadne otázka, kde takový produktový feed můžu získat.
Nejpravděpodobnější varianta je asi taková, že máte e-shop vytvořený přes nějaké krabicové řešení typu ShopTet nebo třeba AppGates a v takovém případě si v administraci toho daného e-shopového řešení můžete bez problémů vygenerovat různé typy feedů. Zpravidla tyhle ty české krabicové řešení nabízí Heureka feed, protože to je nejpoužívanější typ feedu v Česku. Nabízí určitě i Google feedy, případně nějaký jejich vlastní formát. A pokud teda krabicové řešení nepoužíváte, tak nejspíš máte e-shop udělaný na míru od vašeho developera. V takovém případě je potřeba se na toho developera obrátit a v rámci toho kódování nebo programování e-shopu je potřeba si tam naprogramovat možnost toho exportu, aby bylo možné ty produkty vyexportovat. Tak a to bylo teda k feedům a dostáváme se konečně k XMLu. A co to vlastně je? XML je náš online nástroj, který slouží k úpravě a optimalizaci XML nebo CSV feedu a tím hlavním cílem je vlastně, abyste k tomu nepotřebovali developer. Já rád s oblibou říkám, že XML je takový developer do kapsy, protože je možné s ním dělat spoustu věcí a ty feedy poměrně jednoduše upravovat. A můžeme teda upravovat XML feedy, CSV feedy, spoustu různých formátů. Oblasti použití XMLu. V prvé řadě jde ho použít teda jako editor a generátor feedů. Je možné pomocí XMLu napojit na dodavatele, pokud si chcete naimportovat produkty do e-shopu, máte feedy od dodavatele, není nic jednoduššího, než ty feedy v XMLu upravit. Je možnost vygenerovat produktové popisky a případně tvořit úplně feedy na míru, jo, nemusí to být podle nějakých specifikací, nějakých insertních systémů a tak podobně. Je v XMLu možné vytvořit v podstatě jakýkoliv feed a v jakémkoliv formátu. Když se na ty jednotlivé oblasti XMLu podíváme trošku detailněji, tak co se týče toho, že XML je editor a generátor feedů, tak jak už jsem říkal, je možné vytvořit XML feed, CSV feed a podporujeme v XMLu širokou řadu formátů těch feedů. Mezi podporovanými feedy jsou teďka vyšší desítky feedů, které je možné v XMLu bez problému vytvořit. A namátkou můžu zmínit třeba Kaufland feedy, což jsou konkrétně CSVčka, Google feed, Emag, Zboží, Alza Trade, Heureka a tak dále. Ty loga tady vidíte, v XMLu jich je ještě mnohem více. Druhá teda ta oblast XMLu je možnost napojení na dodavatele a kromě teda těch marketplaces, případně zbožových srovnávačů, umožňujeme napojení i na e-shopová řešení. Konkrétně v současnosti jsme schopni bez problému napojit na ShopTet, AppGates, e-shop rychle a spoustu dalších. Tak, třetí bod tam byly produktové popisky. To je poměrně novinka v XMLu, kdy jsme schopni vám na základě vašeho feedu vygenerovat produktové popisky do vašeho feedu, na základě vstupního feedu a informací z něho. A vzhledem k tomu, že generátor pracuje právě s vašimi vstupními daty, tak je samozřejmě platí, že čím více informací v tom vstupním feedu se nachází, tím kvalitnější a konkrétnější ty popisky potom budou. Co se týče těch informací, tak konkrétně tím myslím parametry, názvy, kategorie a tak dále. To jsou informace, ze kterých všech vycházíme při tom generování popisku. Ke generátoru se ještě vrátíme závěrem prezentace. A čtvrtou tou oblastí byly teda feedy na míru. Jak už jsem říkal, je možné v XMLu vytvořit v podstatě jakýkoliv feed. Je to úplně jedno, může to být XML formát, CSV formát. A nejčastější takové využití bude asi spojování nebo slučování feedů, což v podstatě znamená, že jsme schopni dávat více různých feedů dohromady. Pokud teda například máte Heureka produktový feed a Heureka skladový feed, tak jsme schopni v XMLu vám je dát dohromady, spojit do jednoho, takže výsledný feed bude obsahovat produktové informace i skladové informace. A což se určitě hodí například, pokud vy potřebujete vytvořit feed pro Kaufland nebo Alzu, kde ta skladová informace i ta produktová informace, jako třeba cena, jsou potřeba k tomu zalistování.
A případně taky, pokud budete chtít, budete si vytvářet e-shop, budete si na ně chtít importovat produkty, tak není problém v XMLu do jednoho souboru sloučit nebo teda spojit několik různých feedů. Pokud máte třeba 5 dodavatelů, tak všech 5 feedů spojit dohromady do jednoho a jako jeden soubor to potom nahrát do AppGates nebo do ShopTetu. To bychom teda měli úvodní teorii a můžeme na to mrknout, jak to funguje v praxi. Pro jistotu znovu připomínám dotazy, pokud nějaké budete mít kdykoliv, mi je tady můžete napsat a já se pokusím je zodpovědět. A teď už se teda pojďme podívat do XMLu. Tak, měli byste vidět XML. Co se týče registrace v XMLu, tak to asi nebudu procházet, on je to celkem jednoduchý proces, takový ten klasický, zadáte si tam e-mail, vymyslíte si heslo a na e-mail vám přijde potvrzovací e-mail, na ten akorát dávejte pozor, on někdy rád padá do spamu nebo do takových těch hromadných, tak kdyby se vám stalo delší dobu, že vám nechodí ten potvrzovací feed, tak se zkuste mrknout tam, jestli vám nepřistál tam. Někdy se to stává. Jakmile se teda zaregistrujete do XMLu, přihlásíte, tak uvidíte tuhletu obrazovku. Oproti mně tady nebudete mít tenhle ten boxík, budete to mít celé prázdné, tady bude bílé pole, protože ještě nebudete mít žádný e-shop. A my se teda mrkneme na to, jak si můžete e-shop přidat. Tady nahoře se podíváte, je tlačítko přidat e-shop. Pokud na něj klikneme, vyskočí nám pop-up, přes který jsme schopni ten e-shop přidat. Jedinou věc, kterou po vás XML nutně bude chtít, je, abyste si e-shop nějakým způsobem pojmenovali. Můžete si ho pojmenovat, jak uznáte za vhodné. Já ho pojmenuji třeba školení pro naše potřeby tady. Je možné tady přidat i URL vašeho e-shopu, případně nějaký promokód, není to povinné. Můžeme pokračovat teda na druhý krok a v druhém kroku po nás XML bude chtít, abychom do něj vložili feed. Budeme potřebovat vložit odkaz na URL feed a já tady mám jeden připravený. Takže vložíme do pole URL vstupního feedu, vložíme odkaz a vybereme si, o jaký typ feedu se jedná. Jak jsem říkal, v XMLu podporujeme desítky různých typů feedů. Tady je jich úplně hromada. Konkrétně feed, který jsem přidal, je Heureka, takže si tady najdu Heureku. Zvolím si, že je to typ Heureka, XML mi to odsouhlasí. A ještě je potřeba, abych si feed pojmenoval, takže si ho pojmenuji jako třeba Heureka vstupní feed. A můžeme pokračovat na poslední krok, kterým je přidání výstupního feedu. A při přidávání výstupního feedu budeme právě vycházet z toho feedu, který už jsme si tam přidali a vybereme si, v jakém formátu chceme, aby ten výstupní feed byl. Znova tady zvolíme třeba tu Heureku pro jednoduchost a opět si ji pojmenujeme. A dáme si tady třeba Heureka.cz. Potom už stačí jenom kliknout na spustit automatické generování feedu a přidat feed. XML vám tady teda přidá e-shop. Jo, vidíte, že tady přibyl šedý boxík a pod ním jeden řádek Heureka.cz, což je feed, který jsme si právě přidali. Tak, chviličku počkáme, než se to aktualizuje a než se feed načte. A mezi tím tady můžu mrknout na jeden dotaz, co přistál. Umíte Shopalike a Biano feed? Určitě, oba dva ano. Můžeme se podívat tady na výstupní feedy. A pokud máte nějaký feed, který vás zajímá, jestli umíte, tak pokud se tady kliknete do toho pole výstupních feedů, tak můžeme napsat Biano. Biano tady máme, Biano.cz a Shopalike tady máme taky, Shopalike a Shopalike.cz. Tak, už to máme všechno načtené, tak jak je potřeba. Takže se můžeme mrknout, co vlastně všechno o tom e-shopu, případně o tom feedu na téhleté obrazovce můžete zjistit. V prvé řadě, teda jak jsem říkal, ten šedý boxík je e-shop, každý řádek pod ním je feed. U jednoho e-shopu můžete mít více různých feedů, jo, je tam v podstatě neomezený počet. Potom podle počtu produktů, které máte na výstupu, součet ze všech feedů, se počítá tarif feedu, od toho se potom odvíjí cena. Když to vezmeme tady z vrchu toho boxíku, tady máme samozřejmě název, je tady možnost podívat se na tarif, případně e-shop upravit.
pokud klikneme na to ozdobené kolečko, tak se nám tady zobrazí pop-up. Je to v podstatě stejná možnost, jako když jsme ten e-shop přidávali. Můžeme si ho přejmenovat, případně mu tady přidat URL adresu, a případně daný e-shop smazat, pokud už ho nepotřebujete. A potom je tady možnost přidat další vstupní feedy. Jo, opět jich tady může být úplně spousta a ten proces vypadá stejně. Je potřeba tady zadat URL, je potřeba si vybrat typ vstupního feedu a nějakým způsobem si ho pojmenovat. A poslední tlačítko, které tady nahoře máme, je možnost přidat výstupní feed. Opět, pokud na něj klikneme, tak je to stejný pop-up, který už jsme dneska jednou viděli. Vybereme si vstupní feed, ze kterého chceme vycházet a typ výstupního feedu, jaký chceme mít a nějakým způsobem si ho pojmenujeme. Tady je dobrá příležitost ukázat, asi jste si všimli, že mi tady vyskočil checkbox přidat transformační pravidlo. Ten checkbox se vám objeví, pokud typ vstupního feedu a typ výstupního feedu v tom daném e-shopu nejsou stejné. Jo, třeba tady v tomto konkrétním případě mám na vstupu Heuréku, na výstupu Arukeresho. A pokud já nechám tento checkbox zaškrtlý, tak XML mi všechny elementy v tom vstupním feedu přejmenuje tak, aby odpovídaly Arukeresho specifikaci. To znamená veškeré zanoření elementů a přejmenování elementů a tak podobně. XML udělá za vás, pokud tohleto necháte zaškrtnuté. Pokud to necháte odškrtnuté, tak si tam můžete, tak XML neudělá nic zatím. Tak, od e-shopu se dostáváme ke konkrétnímu feedu. Začneme tady přehledem, pokud na něj kliknete, vám tady vyjedou 3 takové boxíky, které krásně zobrazují takový chronologický proces, který ten feed v XMLu podstoupí. Prvním krokem je vstupní feed, tady se můžete podívat, kdy došlo naposledy ke stažení toho feedu, kolik tam je produktů, o jaký typ feedu se jedná a také URL, odkaz na ten daný feed. Pokud si rozkliknete tady více, tak můžete najít historii stažení feedu. Vzhledem k tomu, že já jsem ten feed teďka přidal před 3 minutami, tak tady máme zatím jenom, že proběhlo úspěšně jedno stažení, ale jinak tady v té historii potom se můžete dívat spoustu dnů a týdnů dozadu. Uprostřed, ten prostřední boxík, je to, co se vlastně děje v XMLu. Opět je tady časový údaj, konkrétně se jedná o čas poslední aktualizace, kdy naposledy XML feed aktualizoval, čas příští aktualizace, případně pokud se odebírají produkty nebo pokud XML našel nějaké chybné. Dále tady je možnost aktualizovat feed. Pokud byste udělali nějaké změny v XMLu a nechtěli jste čekat až tady třeba do 15.00, tak můžete kliknout na aktualizovat feed, XML jej zařadí do fronty a co nejdřív jej zaktualizuje, tak to můžete zaktualizovat ručně. Při kliknutí tady na více opět, tady uvidíte historii. Jo, byl zařazen k přednostnímu zpracování, zpracovává se, je zpracovaný, aktualizovaný a tak dále. Tady je asi důležité dodat, že automaticky vám XML bude feedy aktualizovat co 45 minut. A druhá taková důležitá věc je, že pokud vy do XMLu nahrajete feed, tak s tímto feedem XML nic dělat nebude. On tuhletu URL nebude měnit, ten soubor, který je uložený na té adrese, taky nějakým způsobem nebude měnit, zůstane stále stejný. On pouze co 45 minut XML přijde na tuto adresu, feed se z té adresy stáhne, načte si ho k sobě, aplikuje na něj různé pravidla a nastavení, co si v XMLu nastavíte a vygeneruje vám nový soubor na nové URL adrese, který potom můžete vložit do daného srovnávače, třeba do Heuréky nebo do toho Kauflandu a tak podobně. Třetí, teda ten chronologický boxík, je výstupní feed, kde se můžete podívat, jak se teda daří výstupnímu feedu. Tady normálně nahoře nejspíš uvidíte čas posledního stažení. V tuto chvíli, vzhledem k tomu, že ten feed, přidal jsem ho před 5 minutami, takže si ho ještě nikdo nestihl stáhnout, tak je tady stahování výstupního feedu neprobíhá. Jakmile proběhne nějaké stažení, tak tady uvidíte časový údaj, kdy tomu naposledy bylo, takže si můžete ověřit, jestli na tom Kauflandu máte ty data aktuální a tak podobně. Potom je tady opět počet produktů v tom výstupním feedu, o jaký typ se jedná a URL. URL na každý feed poskytujeme ve 3 formátech, respektive v 6. Jsou to 3 různé soubory, 3 různé URL adresy. Každá má 2 varianty. Jednou je klasická a po druhé je komprimovaný soubor, takže je menší,
ten srovnávač si ho rychleji stáhne, nebude mu to trvat tak dlouho. Tohle je pro případ, že byste měli fakt jako třeba 100 000 produktů, jinak není potřeba ty GZ formáty používat. Doporučuji používat tyhle ty klasické spíše. Tak, to bychom měli přehled feedu. Ještě než se podíváme na editaci, která je asi ta nejzajímavější část v XMLu, tak v rychlosti mrkneme na nastavení a tady si můžete opět ozubené kolečko, můžete si upravit tento typ výstupního feedu. Jo, můžete mu změnit ten typ, můžete mu ho přejmenovat, případně ho pozastavit, případně můžete vycházet z jiného vstupního feedu a tak dále. Je možno samozřejmě feed smazat, případně uložit. Tak a poslední věc, než se podíváme do editace, jsou tady oblíbené funkce, na které když si kliknete, tak vás XML přesměruje na tady trošku jinou obrazovku a zde máte poptávkový formulář a můžete se podívat na jednotlivé ty funkce, o kterých jsem mluvil na začátku v tom teoretickém úvodu a můžete si případně o nějakou takovou funkci zažádat o vyhotovení. Jo, máme tady generátor, jak už jsem říkal, produktových popisků, napojení e-shopu na dodavatele, sloučení produktových dat z více feedů, kopírování stromu pravidel mezi jednotlivými feedy a tak podobně. Teď už se teda vrátíme opět zpátky a podíváme se na editaci feedu. A tady teda máme, jak už jsem říkal, tu nejzajímavější část, co v XMLu je. V XMLu máme dva způsoby, jakými jde ty XML feedy nebo CSV feedy upravovat. Je hromadný způsob, takovému říkáme pravidlo, a nebo je jednotlivý způsob, řekněme, individuální. A to jsou manuální změny. My se nejdříve podíváme na pravidla. Pokud tady kliknete nahoře na přidat pravidlo, tak vám XML opět zobrazí pop-up a můžete pravidlo přidat. Každé pravidlo v XMLu se skládá ze dvou částí. První částí pravidla je podmínka a druhá část je akce. Nejprve v té podmínce si vyberete, s jakými produkty chcete v tom pravidle pracovat. Jo. Používají se k tomu informace ze vstupního feedu. Máme tady teda pole element, operátor a hodnota. A hned si ukážeme, co se tam dá vyplnit. Co se týče elementu, pokud do toho pole klikneme, tak XML nám automaticky začne našeptávat různé možné názvy elementů podle typu vstupního feedu, ale je možné tady napsat cokoliv. Jo. Pokud vy si tam přidáte feed nebo tam máte nějaké elementy, které třeba Heureka nezná, jo, například nejčastější bývá třeba product number, které tam často generuje třeba ShopTet, tak to, že vám to XML nenašeptává, nic neznamená, můžete to tam klidně napsat a tak to použít, není to nic proti ničemu. My si tady pro ukázku vybereme třeba element manufacturer, což je výrobce. Tak a dále s ním můžeme pracovat tak, že si vybereme operátor. A pokud si to rozklikneme, tak můžete vidět, že těch operátorů je tady spousta. Tady obsahuje, neobsahuje, rovno, není rovno, ty asi není potřeba nějakým způsobem více přibližovat, jsou asi jasné. Větší rovno, menší rovno. Zase pokud se bavíme o číselných hodnotách, tak asi opět je to jasné, například o ceně. Je tady možnost obsažen ve výčtu, není obsažen ve výčtu. Můžeme si tady těch výrobců zadat třeba více. Pokud si tady dáme Philips a třeba Sony a dáme je takto každý na jeden řádek, tak teď jsem si vybral produkty od výrobců Sony a Philips. Jo, vždycky je k tomu tady i inverzní operátor, to znamená není obsažen ve výčtu a potom jsou tady možnosti element existuje, neexistuje, je prázdný, není prázdný. Je možnost pracovat i s regulárními výrazy, které dneska přeskočíme, to už je takové pokročilejší a spíše se podíváme na ty základní věci. Případně je tady možnost pracovat s atributy a super zajímavá věc, tu najdete tady na konci a to jsou časové podmínky. V XMLu jsme schopni v rámci zvýšení automatizace XMLu jste schopni si tady nastavit, aby se dané pravidla a dané změny k produktům děly třeba v určité dny. Pokud si vybereme tady aktivní dny v týdnu, si můžeme vybrat třeba, aby se dané pravidlo aplikovalo pouze v sobotu nebo v neděli. Případně si můžeme vybrat dané hodiny každý den, a nebo je tady možnost vybrat si úplně časový interval. Jo, když se prokliknete, tak tady máte kalendář, můžete si vybrat třeba, aby to bylo v sobotu a v neděli, o víkendu, a aby to bylo od
0001 do 2359. Takže celý víkend se vám tady bude nějakým způsobem upravovat váš produkt nebo vaše produkty. V rámci ukázky se vrátíme na obsahuje, to je takový nejpoužívanější operátor. Dáme si tady, že manufacturer obsahuje Philips. V tomto případě jsme si vybrali všechny produkty, které v elementu manufacturer mají hodnotu Philips. A jak už jsem říkal, v podmínce jsme si vybrali produkty a teď je potřeba vybrat si akci a vybrat si, co s těmi produkty uděláme. Akcí je tady zase velká spousta, všechny projdeme a všechny projdeme jednu po druhé. Zatím tady dáme nějakou základní akci, což je přepsat a vybereme si, že třeba chceme přepsat element gift na pouzdro zdarma třeba. A v tomto případě XML všem těmto produktům přidá, pokud element gift existuje, tak přepíše jeho hodnotu, pokud neexistuje, tak přidá nový element gift s hodnotou pouzdro zdarma. Jo, pokud si to ukážeme v tom feedu, jak by to vypadalo, tak XML vezme a přidá nový element, který se bude jmenovat gift a dá mu hodnotu pouzdro zdarma. Jo, tohle v podstatě XML udělá s tímto pravidlem. Pravidlo je nejprve potřeba uložit. Jakmile ho uložíte, tak ono se tady zařadí do stromu pravidel. Pojďme se teda podívat na další veškeré akce, které tady v XMLu máme. Je jich spousta, takže nám to chviličku potrvá. Můžeme si tady v podmínce si můžeme zaškrtnout všechny produkty, jo, pokud si nechceme vybírat jednotlivé a chceme, aby se daná akce aplikovala na úplně všechny produkty ve feedu, tak stačí zaškrtnout tento checkbox a XML to aplikuje na všechny produkty, které v tom feedu najde. Tak, první akci už jsme si ukázali, to je akce přepsat. Přepíše hodnotu elementu a případně pokud element neexistuje, tak vytvoří nový. Asi tady není potřeba se u toho nějakým způsobem zdržovat. Je tady možnost i hromadně přepisovat, to abyste si nemuseli vytvářet, pokud chcete přepsat třeba 10 různých elementů, tak nemusíte pro každý vytvářet pravidlo zvlášť. Normálně si to tady rozklikáte a můžete si to nastavit v rámci jednoho pravidla. Jinak funkčně funguje úplně stejně jako akce přepsat. Další zajímavá akce je najít a nahradit. Ta se nejčastěji používá například, pokud tady je takový vděčný příklad třeba Kaufland, CSV feed, který požaduje v ceně jako desetinný oddělovač, aby tam nebyla tečka, kterou používá spoustu jiných srovnávačů, tak Kaufland používá čárku. A pokud třeba budete chtít, abyste v ceně neměli jako desetinný oddělovač tečku, ale měli tam čárku, tak si najdete element s cenou, pricevat, vyhledáte v něm hodnotu tečka a nahradíte ji hodnotou čárka. Jo, XML přijde. Když se podíváme do feedu, jo, zase jak by to vypadalo, tak XML najde element pricevat, dejme tomu, že na vstupu vypadá takto. Jo, cena je 3150 a 50 haléřů. XML tady najde tu tečku a nahradí ji čárkou. Takhle to udělá úplně u všech produktů automaticky. Stačí nastavit jedno pravidlo a on za vás automaticky projde všechny. To je vlastně ta nejdůležitější a nejlepší věc na těch pravidlech, že pokud vy byste tohle chtěli udělat ručně v tom feedu, tak v tomhle konkrétním feedu je 285 produktů, takže byste všech 285 produktů museli projít a jednu tečku po druhé nahrazovat za čárku ručně, zatímco v XMLu si tady vytvoříte jedno pravidlo a on to celé udělá za vás. Další takový skvělý případ využití u najít a nahradit je, když porovnám Heureka feed a Mol feed, tak mezi nimi je spoustu rozdílů samozřejmě různých, ale ten nejpodstatnější nebo jeden z nejpodstatnějších a nejčastějších problémů, co jsme při vytváření Mol feedu řešili, je takový, že Heureka v elementu product name, což je název, požaduje, aby byla obsažena značka toho daného produktu. Oproti tomu Mol, naopak, tam tu značku vůbec nechtělo. Oni to potom totiž přidávají strojově, tím pádem automaticky tam přidají tu hodnotu té značky před to. Tím pádem, pokud jste takový feed nahráli do Molu, tak jste tam potom tu značku měli dvakrát. Jo? Tam, když ukážu zase
zase feed, tak jste tam potom měli brown a opět znova brown a potom až název produktu. Abychom tomuhle předešli, tak jsme používali najít a nahradit. A pokud si tady nastavíte product name, což je ten element, ten název, a dáte si tady vyhledat třeba to brown. Tady dobrá ukázka, já jsem omylem napsal malé b, chtěl jsem napsat velké, ale je to v podstatě jedno. Jo? Na tohle XML není case sensitive, i kdyby to bylo malým, i kdyby to bylo velkým, tak to správně najde a nahradí. A pokud bychom tady teda napsali brown a nahradili to ničím, prázdnou hodnotou, tak XML tu hodnotu najde v tom názvu a smaže ji. Tady jste se asi někteří zarazili a říkáte si, no jo, ale co když mám ve feedu produkty nejen značky Brown, ale mám tam taky značku Philips a mám tam značku Sony a tak dále. Nebojte se, nemusíte pro každou tu značku zvlášť vytvářet nové pravidlo. Pokud v XMLu použijete takzvané složené závorky, tyhle ty, a dáte tam hodnotu manufacturer, jo, to je název elementu pro výrobce, a pokud to dáte do těch složených závorek, tak XMLu dáte najevo, že nechcete pracovat s touhletou sérií znaků manufacturer, jo, on tam nebude hledat tyhle ty písmenka. Pokud to dáte do těch složených závorek, tak mu dáte najevo, že se jedná o název elementu a že chcete pracovat s hodnotou toho elementu. To znamená, XML automaticky půjde, podívá se, jakou hodnotu má ten element toho výrobce, ten manufacturer, to najde v product name a odstraní to. Když se opět podíváme do feedu, jak by to vypadalo u jednoho konkrétního produktu, tak tady máme product name a když zaskrolujeme trošku dolů za popisek, tak tady najdeme hodnotu brown. Jo, takže XML se podívá, hodnotu elementu manufacturer si vybere, je to brown. Potom si najde product name, v tom ten brown vezme a odstraní. Jo, stejně tak by to fungovalo, kdyby tady bylo Philips a stejně tak v tom výrobci bylo Philips. Tak, to bychom měli najít a nahradit a můžeme se posunout k přepsat kategorii. To je speciální akce, kterou nabízíme u určitých typů feedů, konkrétně u Heuréky, u zboží, u Google feedu a tuším i Glamy, Favy a tak dále. A funguje ta akce podobně jako přepsat s tím rozdílem, že natvrdo přepisujete element z kategorií, což v případě Heuréky je category text, takže tady nemusíte zadávat, o jaký element se jedná, XML už to ví. A výhodou této akce je, pokud si klikneme do pole zvolte kategorii, tak XML nám bude ty jednotlivé kategorie Heuréky našeptávat. Jo, pokud bychom měli typ feedu Glamy, bude nám samozřejmě našeptávat Glamy kategorie. Pokud bychom měli typ feedu Google, tak nám samozřejmě bude našeptávat Google kategorie a nám už tady potom, třeba pokud prodáváme fotoaparáty, tak už nám tady potom jenom stačí napsat fotoaparát a XML dá se v tom vyhledávat. Jo, a XML mi tady bude nabízet ty kategorie, které to dané slovo obsahují. Máme si tady třeba klasické fotoaparáty. Tak, to bychom měli přepsat kategorii a dále se můžeme podívat, co tady máme za další akce. Opět jako u přepsat je u kategorii možnost hromadně přepisovat. Zase, abyste nemuseli mít v tom feedu 20 různých pravidel, tak si to můžete dát do jednoho a i tady vám prostě XML ty jednotlivé kategorie bude našeptávat. Další akce, tady asi není moc co řešit, odebrat produkt. Pokud máte produkt, který z nějakého důvodu nechcete třeba na daný marketplace posílat a chcete ho z toho výstupního feedu odstranit, není nic jednoduššího, než vybrat tady odebrat produkt. XML daný produkt vezme a na výstup ho nepropíše. Tady mimochodem nedoporučuji používat to s podmínkou všechny produkty. Odstranili byste si všechny produkty z feedu, což asi není to, co potřebujete. Dále máme akci odstranit element, kde si můžete vybrat název elementu. Jo, zase XML vám bude našeptávat ty podporované, ty, které zná ten daný typ feedu, jo, description, delivery ID a tak podobně, ale můžete tady napsat úplně cokoliv. Jo, můžete tady napsat třeba title. Pokud tam najde element title, tak ho odstraní. Odstranit hodnotu elementu můžeme přeskočit a podívejme se na odstranit nepodporované elementy, což je
jedna z mojich nejoblíbenějších akcí. Když se tady vykliknu z toho pop-upu s přidávání pravidlem, tak si můžete všimnout, že tady je odkaz specifikace XML feedu Heureka.cz. Pokud ji rozklikneme ten odkaz, tak nás XML odkáže na web Heureky a uvidíme, jakým způsobem Heureka chce, aby daný feed vypadal. Jo, když mluvím o podporovaných typech feedu, které má XML, tak jsou to typy feedu, kde jsme do XMLu tyhle ty specifikace naimportovali, jo? Nastavili, jaké znají elementy, jaké ty elementy mají mít hodnoty a přidali tam právě odkaz na tuhle specifikaci. U každého podporovaného feedu v XMLu tuto specifikaci najdete. A tady se právě můžete podívat na ukázkový feed, jak by Heureka chtěla, aby to vypadalo, a potom jednotlivé ty elementy, jaké mají mít hodnoty a tak dále. A všechny teda tyhle ty elementy, které Heureka zná, tomu u nás v XMLu říkáme takzvané podporované elementy. A když se vrátíme opět zpátky do pravidla a najdeme tady akci odstranit nepodporované elementy, a už jsem je přeskočil tady, tak co XML udělá, je, že se podívá na ten seznam těch elementů, který Heureka zná, a jenom takové elementy nechá na výstupu. Všechny ostatní odstraní. Jo, v případě třeba konkrétně Heureky by to nebyl až takový problém, protože pokud Heureka narazí na element, který nezná, jo, třeba pokud byste tam měli element title, tak ten Heureka nebude umět přečíst, protože neví, co title znamená, tak Heureka ho přeskočí a půjde dál. Ale pokud se bavíme třeba o updates nebo jiném typu feedu, tak některé další ty systémy nejsou tak promíjivé jako Heureka a vyloženě vám řeknou, tenhle ten element neznám, nevím, co to znamená, a celý ten feed vám nenačtou. Takže doporučuji vždycky na konci každého stromu pravidel umisťovat akci odstranit nepodporované elementy. Tím si zajistíte, že vlastně na výstupu budete mít jen to, co ten daný srovnávač, pro který děláte feed, zná. Další akcí je odstranit HTML. To nejčastěji asi budete používat na element description, kde na HTML nejčastěji narazíte. Pokud nevíte, co je HTML, tak jsou to takové ty znaky, co v textu bývají. Často se tam používají takové ty znaky větší, menší než, strong a tak podobně. Můžete tím v tom textu zdůraznit, že chcete mít třeba nadpis tučně, že chcete odsadit řádek, že chcete mít odrážkový seznam a tak podobně. Některé systémy ty HTML znaky podporují, některé nepodporují. Pokud je ve feedu máte a chcete nahrát feed někam, kde to není podporováno, tak prostě si vyberete název elementu, dáte odstranit HTML, a XML všechny ty HTML znaky z toho elementu odstraní. Potom se dostáváme k další speciální akci, kterou máme pro Heureku, Klamy, Google a tak podobně. A to je nastavení ceny dopravy. Když se podíváme do specifikace Heureky, tak uvidíte, scrollujeme trošičku dolů a uvidíte tady element delivery. Pokud si ho rozklikneme, tak vidíte, že on se skládá vlastně ze 3 různých tagů. Ještě se na to podíváme přímo ve feedu. Jak to vypadá? Si najdeme delivery. Tak, tady ho máme. Tak já to tady odentruju. To vidíme pěkně. Tohleto je jeden typ dopravy, jeden element delivery. Jo, je to na 4 řádcích, jsou tady zanořené elementy a tak podobně. A bylo by poměrně složité, ne že by to nešlo, ale bylo by poměrně složité v XMLu tuhletu strukturu budovat. Jo? Bylo by potřeba vytvořit element delivery, do něj zanořit tohle a tohle a tohle. Abychom tohleto ulehčili, tak v XMLu máme akci nastavit ceny dopravy, kde si tyhle ty elementy můžete zvolit takhle na jednom řádku. Nastavíte si, jakého dopravce chcete. DHL, DPD, pošta, všechny, které Heureka podporuje, tady najdete. Nastavíte si cenu dopravy, jako chcete, a cenu dopravy s dobírkou. Můžete si jich tady naklikat hromadu, případně je potom opět odstraňovat. A potom je tady možnost vybrat si ze 2 možností. Přidat je k existujícím dopravcům. V takovém případě, pokud vy už na vstupu nějaké dopravce máte a jenom chcete přidat nové, tak XML zanechá teda ty původní a přidá ty nové, které si tady nastavíte.
a nebo je možnost přepsat všechny existující dopravce. Znamená, on odstraní ty ze vstupu a nahradí to těmato, co vy si tady nastavíte. Já osobně, co vidím jako největší výhodu téhle akce, je, když se vrátíme zpátky na tu specifikaci, na Delivery ID, tak můžete vidět, že tady je každý ten typ dopravy, ať je to Česká pošta, ČSAD, Logistik Ostrava, DPH, DHL a tak dále, mají svoje nějaké IDčko, které si Heureka vymyslela, že ho tímto budou specifikovat. A vy vlastně díky této akci si nemusíte pamatovat, že abyste tam nastavili Česká pošta doporučená zásilka, tak to musíte napsat takto všecko velkým, bez diakritiky a s podtržítkama místo mezer. Prostě si to rozkliknete tady v dopravcích, vyberete si tady Českou poštu, jo, Česká pošta, balík do ruky, balík na poštu, doporučená zásilka a XML to za vás vyplní tak, jak to Heureka požaduje. Tak, máme tady další dotaz, takže se na něho mrkneme v rychlosti. Proč mívají někdy elementy ve feedu HTML značky? Jaké je jejich využití? Používají se k formátování toho textu. Proto je nejčastěji najdete v popiscích a je to třeba, pokud chcete, aby v tom popisku byl třeba nadpis tučně, nebo aby tam byl odrážkový seznam, nebo aby tam bylo kurzívou něco napsané, nebo aby, pokud tam máte odkaz, aby byl proklikávací, tak k tomuhle označení, jo, aby to bylo tučně, ať tam jsou ty odrážky a tak podobně, se právě používají HTML znaky. A z toho důvodu bývají v těch popiscích používané, protože troufnu si říct, že většina těch inzertních systémů to podporuje. Ten popisek pak samozřejmě vypadá hezčej, ale jsou takové, které to nepodporují. Takže proto je tam možnost jednoduše odstranit. Ale abych teda ještě jednou odpověděl, tak používají se, jejich využití je takové, že ten text díky nim můžete formátovat. Tak, doufám, že to bylo srozumitelné a můžeme se posunout dál, když tak klidně se ptejte dále. Podobně jako máme dopravy, tak jsme schopni tady nastavovat i parametry. Když se opět podíváme jednak teda do specifikace Heureky, otevřeme tady delivery, to už jsme prošli, otevřeme si param, tak vidíte, že ty parametry vypadají obdobně. Jo? Zase tady máme nějaký element param a v něm jsou zanořené další dva elementy, konkrétně param name a val. Jo? A do parametru se dává třeba objem, velikost, barva, určení a tak dále. A abyste si je mohli v XMLu jednoduše vytvořit, tak opět je tady specializovaná akce nastavit parametry produktu, kde vy si vyberete název toho parametru, třeba velikost, a hodnotu toho parametru, což pokud se budeme bavit třeba o tričku, tak dáme velikost L. Jo, a takových parametrů tady můžeme nastavit spoustu. Opět, podobně jako u doprav, je možnost přepsat všechny existující parametry, to znamená odstraníme všechny ze vstupu, anebo přidat již k existujícím, to znamená ty, co jsou na vstupu, necháme a jenom přidáme tyhle ty nové. Obdobně funguje funkce nastavit, teda akce nastavit prodlouženou záruku. Jo, opět když se podíváme do specifikace, tak tady máme extended warranty a opět je to nějaký element, ve kterém jsou další dva elementy zanořené. Opět, aby nebylo potřeba tu strukturu znovu budovat, tak je tady na to už připravená akce, která tu strukturu vybuduje za vás. Dále máme možnost nastavit si URL parametry. Jo, tady si třeba můžete nastavit UTM parametry do URL a používat to pro Google Ads. Je tady poté možnost zkrátit element. Tu asi opět, podobně jako ty HTML, budete nejčastěji používat na popisky. Je to z toho důvodu, že někdy některé ty inzertní systémy mají omezený počet znaků, co v popiscích může být, zvláště pokud třeba podporují dlouhý a krátký popisek. A v takovém případě je potřeba ten element zkrátit. Jo, přesahuje prostě povolený počet znaků, kterých může nabývat. A v tom případě v XMLu není nic jednoduššího, než si vybrat třeba konkrétně ten description. Můžete si samozřejmě vybrat jakýkoliv jiný element a zvolit si počet znaků, na kterého chcete zkrátit. Dáme třeba 300. A jako jednu z předposlední věc, co si tady můžete nastavit, je, jakým způsobem k tomu zkrácení dojde. Pokud bychom nastavili zkrátit přesně dle maximálního počtu znaků, tak XML si vezme opět vám to ukážu ve feedu, je to jasné. XML si najde popisek, tady ho máme, description, a začne počítat znaky. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále, až dojde na 300, dejme tomu, že to je tady. Jo, a tady odsud to usekne a všecko, co je dál, tak prostě smaže.
Jo, a dá to pryč. Což asi nebude ve většině případů žádané, proto máme možnost tady odstranit necelá slova, což pokud by XML, tak jak jsem to ukazoval, když zase tady zpátky hodím feed, tady našel, jo, těch 300 by bylo v půlce slova, tak on vezme to poslední slovo a odstraní ho celé, jo, takže ve výsledku tam bude třeba 295 znaků, ale nebude ten popisek končit v půlce slova. A potom je tady poslední možnost, a to je odstranit necelé věty. To funguje tak, že odstraní samozřejmě necelou větu. Jo? Není to extra sofistikované, hledí třeba na přísudky a tak podobně. On prostě najde poslední tečku a za to usekne. A jako poslední možnost je tady checkbox, pomocí kterého můžete na konci té hodnoty doplnit 3 tečky, takže vlastně ten popisek bude končit 3 tečkama. Tady akorát pozor, pokud byste chtěli, nastavili jste si třeba zkrátit přesně podle počtu znaků a potřebovali byste nutně, aby těch znaků bylo 300, tak je potřeba tady dát 297, protože ty 3 tečky se potom budou počítat jako znak. Jo, takže na tohle když tak pozor. Potom je tady možnost změnit velikost písmen u elementu. Opět si vybereme element, s kterým chceme pracovat a můžeme mu změnit velikost písmen. Jo, tak, aby na začátcích vět byly velké písmena, opět to funguje ve spojení s tečkama, případně, aby všechny písmena byla malá, nebo naopak všechna písmena byla velká, na začátku každého slova velké písmenko, nebo naopak a tak dále. Jo, těch možností je tady spousta, můžete si s tím hrát, jak budete potřebovat. Další produkt je taková pokročilejší akce, tu můžeme přeskočit a podíváme se na přidat element. Ta je asi jasná. Vybereme si tady element, jaký chceme přidat. Opět nám XML elementy našeptává, ale můžeme přidat jakýkoliv. Třeba dáme jako příklad ten title s nějakou hodnotou, nový název. Jo. A nastavíme si tady hodnotu, jakou budeme chtít. A XML vlastně v tom produktu vytvoří nový element a dá mu tuhletu hodnotu. Případně další příklad, takový konkrétnější, může být gift z voucher na příští nákup. Tak. Jo, může to vypadat třeba takto. Pak je tady možnost přejmenovat element. Tím můžeme změnit název elementu. Když se podíváme do feedu, tak dejme tomu, že budeme chtít element. Budeme se chtít napojit na Kaufland a budeme chtít element PriceWatt přejmenovat na Price CS, což je podporovaný element pro cenu pro Kaufland, takže XML udělá tohleto. Jo, najde ten element PriceWatt, přejmenuje jej na Price CS. A v XML by to vypadalo takto. PriceWatt na Price CS. Jo, uložíme XML všechny PriceWatt, které najde. Pokud by se stalo, že u nějakého produktu ten element bude víckrát, tak přejmenuje úplně všechny, které v tom produktu najde. Jo, takže na to případně pozor. Potom je tady možnost přejmenovat empty element. Pokud těch elementů máte více, často se stává, že dostaneme od klienta feed, který obsahuje třeba, ten produkt obsahuje třeba 2-3 eany a on chce používat pouze ten první, tak v takovém případě můžeme tady vybrat element ean, a vybereme si takový, který je druhý ve feedu a přejmenujeme ji třeba na ean smazat a následně ji potom můžeme jednoduše odstranit třeba pomocí těch nepodporovaných elementů, protože tenhle ten název elementu třeba ta heuréka nebude znát, takže ji potom XML smaže. Jo, takže XML umí i ty elementy počítat. Nejčastěji se to používá u třeba parametrů, kdy je celkem běžné, že těch parametrů ve feedu máte hodně. Jo, nejspíš tam nebude jeden, v pravidla jich bývá více. Tak, dostáváme se k vypočítat a přepsat, což je jedna z nejzajímavějších a mojich nejoblíbenějších akcí v XMLu. A jak už název napovídá, můžete díky ní počítat. Budete to teda používat na číselné hodnoty, nejčastěji pravděpodobně na cenu, PriceWatt. A můžete tady zadat rovnici. Než tam začneme něco zadávat, tak vás navedu. Pokud tady kliknete na ičko, tak v ičku je tady takové slovo skryté zde, které na první pohled to možná je jako hůř vidět, ale ono je odkaz. Takže znova, ičko, slovo zde je odkaz. Pokud si ho prokliknete,
tak vás to odkáže na XML nápovědu, kde je podrobný manuál k akci vypočítat a přepsat, jak s ní pracovat a co všechno se s ní dá dělat. Jo, jaké operátory třeba podporuje, plus, minus, násobení, dělení samozřejmě, případně funkce. Jo, kromě logaritmů a tak dále, co asi nevyužijete, je tady i zaokrouhlování, což pro vás bude asi to nejzajímavější. A jsou tady 3 různé způsoby zaokrouhlení. Můžeme zaokrouhlit nahoru, nebo zaokrouhlit dolů, anebo takzvaně matematicky. To znamená, od 4 níž se zaokrouhluje dolů, od 5 výš se zaokrouhluje nahoru. Tak, když se vrátíme zpátky, tak nějaké takové, řekněme, nejčastější využití pro výpočet bude nejspíš, že si budete chtít přidat marži. Jakým způsobem toho docílíme? V akci najít a nahradit už jsme se naučili trik, že pokud tam dáme složené závorky, tak můžeme pracovat s hodnotou daného elementu. Dáme si tady teda pricevat do složených závorek a v tomto případě XML u toho daného produktu vezme tu cenu a s ním bude počítat. Jo, a dejme tomu, že chcete nastavit marži 20%, tak si dáte krát 1,2. Tady je potřeba dávat pozor na jednu věc, a to je, že jako desetinný oddělovač v těchto rovnicích při výpočtu vždycky používejte tečku. Jo, nemůže se tam používat čárka. Je to z toho důvodu, že když se vrátíme zpátky na ten návod, přesto zde, tak zrovna třeba u té funkce zaokrouhlení si můžete všimnout, že v tom vzorci tady se používá tečka. Používá se tady čárka a používá se na oddělení argumentů v té funkci. Proto jako desetinný oddělovač vždycky v XMLu používáme tečku, aby tam nedošlo k nějakému, aby ten XML jasně věděl o to, že to je desetinný oddělovač a že to není součást toho vzorce. Jo, takže desetinné místa vždycky s tečkou vypočítat a přepsat. A takto teda, pokud bychom to nastavili takto, tak XML vezme tu cenu a navýší o 20% krát 1,2. Pokud bychom to chtěli ještě zaokrouhlit, aby to zaokrouhlil třeba na 2 desetinná místa matematicky, tak použijeme tu funkci round a tady je akorát potřeba dávat si pozor na závorky, aby byly správně umístěné. Dáme čárku a nastavíme si, že to chceme nastavit na 2 desetinné místa. Zaokrouhlit. Jo, takže tak ten vzorec by vypadal třeba takto. Tak, máme další dotaz. Ak máme vstupný, když se překliknu tady, tak si myslím, že byste to i měli vidět, tu otázku. Ak máme vstupný feed, například Heureka a výstupní feed Kaufland, pravidla tohle přejmenování elementu se aplikuje automaticky a nebude potřebné upravit feed přes tyhle pravidla. Dobrá otázka. Pokud upravujete nebo pokud pracujete s dvěma typy feedů, které XML podporuje, to znamená zrovna teda tenhle ten příklad, Heureka a Kaufland, tak to nemusíte dělat, XML to udělá za vás. Když já se překliknu zpátky, překlikneme se zpět na ten přehled, kde už jsme jednou byli, tak jakmile budete přidávat ten výstupní feed, tak si vyberete Heureka feed, budete z něho chtít udělat Kaufland, tak si vyberete Kaufland, máme jich tady spoustu typů, jo, nabídkový, produktový pro CZ, německý a SK. Dáte si třeba CZ nabídkový a vyskočí vám tady ten checkbox přidat transformační pravidlo. Pokud ho zaškrtnete, tak XML všechny tyhle ty přejmenování elementů udělá za vás. Jo, takže už potom nemusíte tam nastavovat, přejmenovat element pricevat na price CS, ale stačí tady dát to transformační pravidlo a on to udělá za vás. Já jsem si teď uvědomil, že jsem nepřepl obrazovku, takže to udělám ještě jednou. Když dáme přidat výstupní feed, vyberete si tady vaši Heureku, vyberete si tady ten Kaufland. Jo, tady vidíte, že tady těch Kauflandů máme spoustu různých typů, Kaufland nabídkový, tak tady je ten checkbox přidat transformační pravidlo. Pokud ho necháte zaškrtnutý, veškeré přejmenování XML udělá za vás. Pokud to nezaškrtnete, tak XML ten feed nechá tak, jak je a nastaví pouze ty pravidla, které vy si tam naklikáte. Jo. Takže znova, pokud to zaškrtnete, XML veškeré to přejmenování, pricevat na price CS a tak dále, to všechno udělá za vás. Tak, můžeme se vrátit zpátky tady do
do našich pravidel. A můžeme pokračovat v dalších akcích. Máme tady všechny produkty, ať to máme trošku menší. A my jsme skončili u vypočítat a přepsat. Hned za ní následuje akce přepočítat dle aktuálního kurzu ČNB. A to je opět super akce, která pomáhá při automatizaci. Dejme tomu, že teď jsme měli příklad, že děláte Heureka feed na Kaufland feed, tak dejme tomu, že jej neděláte na český feed, ale na slovenský. Tak v takovém případě budete určitě potřebovat tu cenu v eurech a na vstupu ji nejspíš budete mít v českých korunách, pokud máte českou Heureku feed. Není nic jednoduššího, než si tady vybrat element PriceWatt a nastavit, do jaké měny jej chcete přepočítat. Dáme tady eura. A XML každý den si stahuje aktuální kurzovní lístek České národní banky a podle daného aktuálního kurzu to bude přepočítávat tu cenu. Jo, to znamená, vy to můžete udělat dvěmi způsoby, buď to pomocí této akce dle kurzu ČNB, nebo pomocí vypočítat a přepsat. Dejme tomu, že si dáte tu cenu dělit 22, 23, nevím teď přesně, kolik je kurz na euro. Ta výhoda téhleté akce samozřejmě je, že pokud se ten kurz nějakým způsobem výrazně změní, tak nemusíte předělávat ten vzorec v tom pravidle. Jo, ten XML to udělá za vás, on si automaticky ten kurzovní lístek stáhne a automaticky tam aplikuje ten aktuální kurz, takže ta cena bude vždycky aktuální. Je tady možnost změnit formát data. Pokud máte například na vstupu nějaký datum a máte ho ve formátu takovém rok, měsíc, den a budete z něj chtít udělat den, měsíc, rok, tak to uděláte takto a XML vám ten formát toho data proháže prostě tu pořadí těch čísliček. Potom tady máme možnost rozdělit hodnotu do nových elementů. U téhle akce se asi nemusíme zdržovat, ona není až tak, není to základní akce, je to pokročilejší akce potom, když chcete pracovat hodně se strukturou těch elementů, ale v podstatě vezme element, vyberete si element, se kterým chcete pracovat, vyberete si znak v tom elementu, pomocí kterého to chcete rozdělit a jak chcete, aby se jmenovaly ty nové elementy, do kterých XML tu hodnotu rozdělí. Jo, když to ukážu ve feedu na příkladu, tak tady je takový dobrý příklad kategorie. Najdeme si tady rychle kategorii text. Jo, tak vidíte, že tady je to třeba oddělené těmito takzvanými pipami nebo oddělovači. A pokud byste to chtěli rozdělit na jednotlivé hodnoty, aby třeba, protože třeba zrovna, když dáme jako příklad Kaufland, tak ten nepotřebuje v hodnotě kategorie tuhletu celou cestu, tak jako třeba Heureka. On tam chce pouze tu finální kategorii, což by v tomto případě byly třeba ty epilátory a depilátory. Vy teda můžete tu hodnotu elementu podle té pipy rozdělit. Pokud vy si to nastavíte takto, dáte si element category text, oddělovač si dáte tu pipu a pojmenujete to třeba jako kategorii. Jo, to záleží na vás, jakým způsobem si to pojmenujete. Tak XML vezme a přidá element kategorie a dá do něj nejprve tuhletu hodnotu. A element zapřeme. Tak. A poté přidá další element kategorie. Tak. Dá do něj tu další hodnotu, tady to bílé zboží. Takhle kategorii. A takhle to udělá pro každý ten oddělovač zvlášť. Jo, prostě ty oddělovače tam smaže a rozdělí tu hodnotu do více elementů. Tohle potom třeba můžete zkombinovat s akcí přejmenovat NT element. Jo, vytvoří se vám tam několik elementů, které se stejně jmenují a můžete si vybrat třeba, že chcete pracovat s tím prvním nebo s tím pátým a tak dále. Potom je tady opačná akce, to znamená spojit hodnoty do nového elementu. Jo, to znamená, pokud máte těch více kategorií, tak je můžete spojit do jednoho a vybrat si, jakým oddělovačem budou oddělené. A potom je tady spousta akcí, zanořit elementy, odstranit zanoření elementů a tak dále, které pracují s tou strukturou. Ty zatím vynecháme, přeskočíme, je to takový základ.
je to spíš na nějaké další pokročilejší školení. Potom je tady možnost pracovat s atributy, se zanořenými elementy, transformovat je a tak dále. Těch akcí je tu spousta. A když si jdeme úplně dolů, tak tady jsou takzvané agregační akce, opět pro číselné hodnoty. Minimum, maximum, počet, průměr. Jo, tyhle ty výpočty jsou tu na to speciální akce. Pokud třeba budete mít ve feedu více různých cen a budete si chtít vybrat tu nejnižší, tak budete hledat třeba v elementu PriceWatt. Jo. U daného produktu je více elementů PriceWatt, vy chcete vybrat ten nejnižší, tak si vyberete PriceWatt, akci minimum a danou hodnotu zapíšete třeba do elementu MinPrice. XML vybere tu nejnižší hodnotu, vytvoří element MinPrice a do něho tu nejnižší hodnotu zapíše. Jo, pak je tady počet, průměr, suma, medián a tak dále. Tak, to bychom měli tyhle ty základní akce veškeré. A můžeme se teda podívat na strom pravidel. Asi jste si všimli, že když přidávám tady pravidlo, dám uložit pravidlo, tak se mi to tady přidává dolů do takzvaného stromu. Překlikneme se, já tady mám jeden strom předchystaný. A mám ho tady u nejlepší e-shop. Abyste vypadali, jak může vypadat. Třeba abyste viděli, jak může vypadat strom pravidel, pokud jich tady máte spoustu. A na tom si můžeme ukázat, jak funguje. Vlastně každý ten fialový box představuje jedno pravidlo. V té horní části to, co je tučně, je podmínka. Znamená, tady je podmínka PriceWatt, cena je menší než 50 korun. Manufacturer, výrobce se rovná Canon, cena je větší než 1000 a tak dále. To, co najdete v té spodní části pravidla, ten text, který tučný není, tak to je ta akce, tedy co se má s těmi produkty stát. Jinými slovy, tohleto první pravidlo odebírá z feedu produkty, které mají cenu menší než 50 korun. V pravé části pravidla můžete to pravidlo upravit, pokud kliknete na tu štičku, zobrazí se vám pop-up, který vypadá stejně jako při tom přidání pravidla. Můžete si upravit to, co jste si tedy nastavili. Je tady možnost zobrazit si produkty. Pokud na tu lupu kliknete, tak XML vám zobrazí produkty, které té dané podmínce vyhovují. Tady zrovna máme nastavenou podmínku, které nevyhovuje žádný z těch produktů. Případně je možnost ty produkty, které té podmínce vyhovují, exportovat. Jo, pokud na to klikneme, tak XML nám vygeneruje CSV, můžeme si vybrat, s jakým oddělovačem, v jakém kódování, exportovat produkty a XML nám vygeneruje CSV, odkaz na CSV soubor. Vrátíme se zpátky ke stromu. Tu lupu najdete i tady. Jo, takový rychlý proklik, opět se můžete podívat, které produkty vyhovují té podmínce. Jestli tu podmínku máte nastavenou správně, tak taková zpětná kontrola. Potom je tady možnost to pravidlo pozastavit. V tuhletu chvíli jakoby neexistovalo, takže se nebude aplikovat, ale je možné ho znovu rychle spustit. Potom je možnost to pravidlo úplně odstranit, tady přes tu popelnici, případně ho nakopírovat. Jo, pokud chcete vytvářet více podobných pravidel, tak doporučuji používat tady to kopírování a potom je jenom jednoduše upravovat, tak přes tu tuštičku je třeba chci vytvořit 5 pravidel se stejnou podmínkou, jenom chci, aby měli jinou akci, tak je nejlepší si je prostě rozkopírovat a potom u nich už konkrétně upravit jen tu akci, nemusíte pokaždé definovat znova tu podmínku. Tak, já si je tu opět smažu, jsem si tam teď naklikal a ještě jsem tady klikal. A potom tohleto plusko, pomocí něho můžeme přidat zanořené pravidlo. Určitě jste si všimli, že ty pravidla v tom stromu nejsou všechny na stejné úrovni. Některé jsou tak jakoby zanořené do sebe. Co to znamená a co to dělá? Pomocí tohoto, řekněme, vizuálního způsobu, my v XMLu definujeme takzvané složené podmínky. To znamená, když si vezmeme tuhletu celou větev, tak se jedná o složenou podmínku. První podmínka je manufacturer rovná se Canon a vzhledem k tomu, že ta druhá podmínka je v ní zanořená, tak je mezi nimi logický vztah a zároveň. Jedná se tedy o manufacturer, který rovná se Canon a zároveň je cena větší než 1000 a zároveň se jedná o tento kategory text a zároveň je delivery date rovno 0, tedy produkty s kladem
Pokud všechny tyhle ty 4 podmínky jsou splněny, tak XML těm daným produktům přidá element gift s hodnotou PostDrop fotoaparátu zdarma. Jo, to znamená, pokud jsou zanořené, je tam logický vztah a zároveň, a aby se tahleta akce nebo tahleta akce aplikovala, tak musí být splněny všechny ty podmínky, které jsou jí nadřazené, jo, ve kterých je ta daná podmínka nebo ta daná akce zanořená. Obdobně můžeme vidět tento případ tady s tím kategory textem. Tady máme nastaveno, pokud se kategory text rovná fotoaparáty, fotodoplňky a příslušenství a zároveň má v product name slovo folie, tak se kategorie přepíše na tuhletu folie pro fotoaparáty. Pokud je v téhleté kategorii, ale nemá v názvu folie, má tam spray, tak se kategorie přepíše na čištění pro fotoaparáty. Obdobně, pokud má v product name hadřík, tady máme chybičku, měl by tam být description, měl by tam být product name, takže to rychlostí můžeme předělat. Uložíme, vidíme, že description už se nám změnil na product name. A pokud je tam teda hadřík, tak opět čištění pro fotoaparáty. Ty pravidla můžete v tom stromu takto přehazovat, jakýmkoliv způsobem chcete. Pokud třeba tohleto pravidlo budu chtít zanořit do tohohle, můžu, jo, prostě ho tam jednoduše přesunu. Na co je ale potřeba dávat pozor, je, že v XMLu záleží na pořadí pravidel. Hned vysvětlím. Pokud například já si tady přidám pravidlo, že všem produktům chci přejmenovat element product name na title. Tak uložíme pravidlo, posuneme ho úplně nahoru. Tak XML jak co se týče zpracovávání produktů, tak co se týče aplikování pravidel, jde zhora dolů. To znamená, on vezme první produkt a aplikuje na něj první pravidlo. Potom na něj aplikuje druhé pravidlo, třetí, čtvrté, páté, šesté a tak dále. A potom jde na další produkt. A zase na ten druhý produkt aplikuje první pravidlo, druhé pravidlo, třetí a tak dále. Ten důvod, proč je to důležité, je, že pokud já si tady v prvním pravidle přejmenuji element product name na title, tak jakmile XML dojde k tomuto pravidlu, tady, že product name obsahuje spray, tak product name u toho produktu už neexistuje. Jo, on je přejmenovaný na title. To znamená, tahle ta podmínka nebude splněna. Je teda potřeba dávat pozor na to pořadí těch pravidel a jsou 2 způsoby, jak to vyřešit. Buď to si tohleto pravidlo přesunu na konec, jo, a ve všech těch pravidel nad ním budu počítat s tím, že název se jmenuje product name, nebo pokud ho chci mít na začátku, tak ve všech těchto pravidlech nemůže být product name, ale musí tady být title. Protože jakmile k němu XML dojde, k tomuto pravidlu, tak product name už neexistuje, už se to jmenuje title. Jo, takže takhle to bude fungovat, tak to ne. Doufám, že je všechno jasné. Pokud ne, určitě neváhejte, pište dotazy další. A my se můžeme podívat na manuální změny. Jak jsem říkal, tady na začátku téhleté editace feedu, když jsme se dostali k pravidlům, tak jsou 2 způsoby, jakými jde upravovat ty elementy v těch feedech nebo u jednotlivých produktů. Hromadné, to jsou pravidla, a individuální, což jsou manuální změny. Na ty se právě teď podíváme. Když tady klikneme na manuální změny, tak se proklikneme do další obrazovky manuálních změn. A tady můžeme ty manuální změny přidávat. Vlevo nahoře možnost přidat manuální změny, klikneme. A opět nás XML vyzve k tomu, abychom zadali nějakou podmínku. Dáme si tady, funguje to úplně stejně jako v tom pravidle, jo, můžeme tady používat product name, výrobce a tak dále. Všechny ty operátory, které jsme si ukazovali, obsahuje rovná se větší, menší. Nebo pro jednoduchost si tady zaškrtneme všechny produkty a dáme zobrazit produkty. A XML nám vypíše produkty, které této podmínce vyhovují. Vzhledem k tomu, že jsme dali všechny produkty, tak nám vypíše všechny produkty. A zobrazí nám tady spoustu různých boxíků. Každý ten boxík představuje jeden produkt. Tady tučně je identifikátor daného produktu a pod ním je název daného produktu. Aby bylo na první, protože kdyby tam byl jen ten identifikátor, tak tady ta změť číslic a písmen vám toho asi moc neřekne,
takže tam vždycky dáváme i název toho produktu, aby prostě na první dobrou bylo vidět, o jaký produkt se jedná. U každého toho produktu máte možnost takových rychlých nastavení. První je odebrat produkt. Pokud na to klikneme, tak se se zeptá, jestli to opravdu chceme udělat, tak daný produkt můžeme odebrat z toho feedu a poznáme to tak, že ten boxík takhle zašedne. Jo, potom ho můžeme zpětně opět přidat, pokud jsme si to třeba rozmysleli. Vedle odebrat produkt je další button a ten se jmenuje zobrazit v e-shopu. Tenhle button nás odkáže, ve feedu máme element URL, kde je odkaz na náš e-shop, na ten daný produkt. Pokud klikneme na zobrazit v e-shopu, XML nás přesměruje na tento odkaz. Potom je možnost zobrazit si daný produkt na Heuréce, případně pokud budete upravovat zboží feed, tak tam samozřejmě bude zboží a tak dále. V tom případě XML vezme ten název produktu a na té Heuréce ho vyhledá. A poslední možnost je tady manuálně změnit. Pokud si na ní klikneme, tak si jakoby rozklikneme celý ten produkt, dostaneme se do nabídky, kdy ty manuální změny můžeme reálně nastavovat. Máme tady 3 takové hlavní sloupce. V prvním sloupci jsou jednotlivé elementy, které v tom daném produktu jsou, to znamená item ID, product name, product a tak dále. Jo, všechny elementy, které tam XML našel, zanořené i nezanořené. Uprostřed uvidíme informace ze vstupu, jinými slovy, jaké hodnoty ty dané elementy mají v tom vstupním feedu. Jo, tady je název ze vstupního feedu, kategorie ze vstupního feedu, popisek a tak dále. A v tom posledním sloupci ty hodnoty můžeme tedy upravovat. Pokud bychom teda chtěli product name, třeba přepsat tento element na nový název, tak můžeme. Stejně tak můžeme přepsat kategorii. Tady nám to opět XML bude našeptávat, ty doporučené kategorie. A stejně tak můžete upravovat jakýkoliv další popisek, jo? Teda jakýkoliv další element. Pokud se jedná třeba o popisek, který je dlouhý, tak si samozřejmě tady ten boxík můžete protáhnout, tam vidíte všechno. Můžete si tady třeba nastavit, máte 10 oddělovač v CPCčku, případně můžete tady odstranit nějaké elementy, které tam nechcete. Jo, vidíte, že XML to odstraňuje. Pokud byste se náhodou překlikli, jo, třeba teď jsem odstranil výrobce a udělal jsem to omylem, chtěl bych to vrátit zpět, tady je šipečka, pokud na ní kliknu, tak tam XML zpět vrátí tu původní hodnotu. Jo, stejně to funguje i pokud tady napíšu nový název, nelíbí se mi, zase to můžu vrátit zpět na tu původní hodnotu, která tam byla. Zeskrolujeme dolů, jsou tady úplně všechny možné elementy a je tady možnost i přidávat nové. Budu chtít třeba ten element title, tak ho tady můžu přidat. Title. Jo, případně opět znova můžu zase odstranit. Tak a asi vám neuniklo, že tady máme spoustu tlačítek pod tím. Uložit manuální změnu a přidat aplikaci do stromu pravidel, případně zpět. Zpět je asi jasné, stejně tak je asi jasné uložit manuální změnu, ale co se týče přidání aplikace, tak k tomu si musíme dovysvětlit jednu věc, jakým způsobem s manuálními změnami pracujeme. Když se vrátíme opět do stromu pravidel, tak tím, jakým způsobem XML funguje, že tady máme ten strom a že ty jednotlivé změny se postupně na ty produkty aplikují, tak úplně stejně se na ně postupně musí aplikovat i ty manuální změny. A pokud my ty manuální změny chceme aplikovat, tak je musíme přidat do stromu pravidel. A abychom toho byli schopni, vrátíme se znovu k manuálním změnám, abychom toho byli schopni, tak k tomu používáme takzvané skupiny manuálních změn. To znamená, najdeme si tady zase nějaký produkt a uděláme mu nějakou změnu. Dáme manuálně změnit a změníme mu třeba ten název na nový název. Tak. Vybereme si, do jaké skupiny chceme tuhle manuální změnu přidat. Každý feed bude mít vždycky alespoň jednu tuhletu výchozí skupinu manuálních změn, ale můžete si tam přidávat jakékoliv další skupiny chcete. Jo, tady pokud kliknete na plusko, případně tady pokud kliknete na uložit a přidat aplikaci,
tak XML vám to aplikování té manuální změny přidá do stromu pravidel. Klikneme na to a mrkneme, jak to v tom feedu bude vypadat, v tom stromu pravidel. Čekáme, než se to XML uloží. XML se to uložil, dáme se do editace. A když zaskrolujeme dolů, tak nám tady přibylo žluté pravidlo. Žluté pravidlo vždycky značí právě manuální změny. A výhodou toho je, že takto používáme ty skupiny, je za prvé, že vy to pravidlo můžete upravit a můžete mu nastavit podmínku. Znamená, vy si můžete nastavit, aby se třeba ty manuální změny aplikovaly pouze v určité dny v týdnu a tak dále. Jo, jsou tady stejné podmínky jako při přidávání pravidla. To znamená, můžete tady změnit podmínku a zároveň to můžete tady přesouvat to pravidlo a vybrat si, v jaké části toho procesu té úpravy feedu se ty manuální změny aplikují. Jo, takže pokud vy budete chtít třeba v podmínce pracovat s tím novým názvem, tak si tady dáte tu aplikaci manuálních změn na první místo. V tom případě ten produkt už je přejmenovaný, má nový název a v tom druhém pravidle vy už můžete pracovat s podmínkou product name obsahuje nebo se rovná nový název. Takto. Aktualizujeme si název podmínky a uložíme. Jo, a aplikuje se to pouze na ten jeden produkt. Jo, takže z toho důvodu používáme ty skupiny manuálních změn, protože to dává spoustu různých možností, jak s těmi manuálními změnami pracovat. Jak jsem říkal, těch skupin tady můžete mít více. Najdete je tady, v tomto bílém tlačítku skupiny manuálních změn vpravo nahoře. Když tam prokliknete, to přidávání těch změn je úplně jednoduché. Přidat skupinu, nějakým způsobem si ji pojmenujete, třeba import cen, přidat skupinu a XML mi tady přidal skupinu. Vidíte, že tady červený výkřičník, XML mi upozorňuje na to, že ty manuální změny nejsou v tom stromu, tím pádem nebudou aplikovány na výstupu zatím. Případně, jestli jich tady můžu vytvořit, kolik budu chtít těch změn. Pokud budete chtít aplikovat, všude se tady nachází tlačítka po cestě toho přidání do stromu pravidel, ať už je to při vytváření těch manuálních změn, nebo právě tady. A případně tu skupinu můžete přejmenovat a můžete ji odstranit. Případně, pokud se spletete a ty manuální změny špatně umístíte do jiné skupiny, než jste chtěli, tak můžete ty změny mezi jednotlivými skupinami převádět tady pomocí převést manuální změny z jedné skupiny do druhé. Dáme převést a vidíme, že ta jedna změna se přesunula tady. Tak, jakmile tady nějaké manuální změny máte, tak je uvidíte tady v této tabulce. Zatím tady máme jednu, je to u tohoto produktu s tímto identifikátorem, s tímto názvem. Máme změnu v elementu product name a ta změna je nový název, jo, tato hodnota. A potom se můžete podívat, v jaké skupině je ta manuální změna umístěna. Možné ji upravit, pozastavit, případně smazat. Tak a asi poslední věc na této obrazovce, kterou si ukážeme, jsou importy. Pokud těchto manuálních změn budete mít více a nebude se vám chtít je po jedné tam naklikávat, což je samozřejmě pochopitelné, pokud jich budete mít třeba stovky, tak tady máme možnost hromadného importu. Jakým způsobem to funguje? Já tady k tomu mám nachystaný takzvaný importní soubor. Importuje se ve formátu CSV, dáme jej tady na tuto obrazovku a trošku zvětšíme, ať to vidíte. Tak, to asi jde přečíst. Používá se k tomu CSV. A to CSV, aby bylo možné do XMLu naimportovat jako ty manuální změny, tak má určitá pravidla. První pravidlo je, že v prvním sloupci a v prvním řádku v této buňce A1 musí být vždy název identifikátoru daného feedu. Pokud se bavíme třeba o Euréce nebo o zboží, vždycky tam musí být item ID. Pokud bychom se bavili o Kauflandu, tak tam musí být ID offer a tak dále. Jakmile tohle máme, tak potom už je to jednoduché. Každý řádek představuje jeden produkt. Jo, tady mám 3 produkty. A každý sloupec představuje jednotlivý element, který tam chci naimportovat nebo upravit.
je potřeba dodržovat, co se týče těch názvů elementů, tak je potřeba dodržovat klasická pravidla XML, to znamená název elementu nesmí obsahovat mezery, nesmí obsahovat vykřičníky a tak podobně, proto se vždycky používají tady tyhle podtržítka místo mezer a stejně tak třeba nesmí začínat číslem. Jo, takže na to, když tak pozor, XML vás na to upozorní a nenechá vás to naimportovat, protože by to potom generovalo nevalidní feed, což samozřejmě XML nemůže udělat. Takže znovu říkám, každý sloupec je jeden element, každý řádek je jeden produkt. Tady v tomhle příkladu třeba k tomuto produktu importujeme nový název, k tomuto produktu také nový název a k tomuto produktu nový dárek. Jo? Název je prázdný, ten měnit nebudeme, chceme mu importovat gift s hodnotou dárek. Případně pokud bychom tomuto produktu chtěli importovat takto, obě dvě ty hodnoty, můžeme, upravíme, bude to vypadat takhle. Soubor si uložíme. Tady máme import, upravit nastavení filtru. Můžete si tady nastavit v podstatě jakýkoliv oddělovač pole, budete mít stejně tak znakovou sadu nebo jinými slovy kódování. XML je schopný toho přečíst spoustu, takže uložíme a podíváme se do XML, jak to naimportujeme. Tady máme tlačítko importovat změny. Pokud na něj klikneme, tak nám XML dá možnost vybrat si ten soubor v našem počítači. Jo, zobrazí nám tady naše složky, vybereme si import a vybereme si, do jaké skupiny to chceme zařadit. Dáme si třeba výchozí skupinu manuálních změn a tady se nás právě zeptá, jaký má ten soubor oddělovač, pro jaký je operační systém a jaké má kódování. Jo, je jich tady spousta na výběr. Jakmile máme vybráno, ten náš soubor má středník a UTF-8, klikneme na importovat, necháme XML, ať si to zpracuje a vidíte, že nám tady přibyly 3 nové manuální změny do skupiny výchozí skupina manuálních změn. Máme tady nový název pro tento produkt, máme tady dárek pro tento produkt a máme tady nový název a dárek pro tento produkt. Jo, opět je můžeme mazat, upravovat dále a tak. Máme další dotaz, tak se podíváme. Tak. Při manuální změně produkt vypadne ze zdrojového feedu. Jo, ta manuální změna vám zůstane zachována. Jakmile prostě XML, pokud to se může stát i třeba, buď to tak, jak říkáte, že ten produkt z toho feedu vypadne, tím pádem XML ten identifikátor nenajde, to je jedna věc, jak se to může stát. Případně se může stát, že tam ten identifikátor do toho souboru se třeba překlepnete, napíšete ho špatně a prostě XML, jakmile ten produkt nenajde ten identifikátor v tom feedu, tak nic neudělá. Přeskočí to a jde dál. Ale ta změna v něm zůstane zachována. Jo, to znamená, pokud by třeba tenhle ten produkt z toho vstupního feedu vypadl a za týden se tam objevil znovu, tak ta manuální změna tam zůstane a jakmile se ten produkt objeví, tak XML mu to zase začne přiřazovat, tenhle ten nový název, případně ten gift. Je to tak právě díky tomu, že XML se zpracovává periodicky, co 45 minut a on funguje takovým způsobem, že si stáhne, co 45 minut si stáhne ten vstupní feed, zkontroluje, jestli tam jsou nějaké změny, vezme si ho, aplikuje na něj všechny pravidla, jedno po druhém, když se podíváme do stromu pravidel, všechny pravidla jedno po druhém, i ty aplikace manuálních změn na něj aplikuje a vygeneruje ten nový soubor. A tohle dělá co 45 minut. Znamená, jakmile tam ten produkt zmizí z toho vstupního feedu, tak se přestane propisovat i na výstup, jakmile dojde k aktualizaci. Jo? XML vždycky vychází z toho vstupu. On je v tomhle takový jako průtokový ohřívač. On pracuje s tím, co má. Dostane něco, nějakým způsobem to upraví a vyplivne to ven. To bychom asi měli všechno k manuálním změnám. Když jste měli další dotazy, klidně se ptejte dále. My jsme prošli manuální změny, skupiny import, super. Takže se vrátíme do editace v feedu a podíváme se tady na poslední z těch horních akčních fialových tlačítek, a to jsou hodnoty na výstupu. Jakmile už tu budete mít spoustu pravidel nastavených a nebudete si třeba jistí, jestli to máte nastaveno správně, jestli to funguje tak, jak si to představujete, tak máte dvě možnosti.
První je počkat, než se aktualizuje feed, nebo vynutit jeho aktualizaci a počkat si třeba několik minut, než se ten feed aktualizuje, feed si stáhnout, otevřít a podívat se do něj. Což je samozřejmě nepraktické, je to zdlouhavé, strašně dlouho to trvá. A druhá možnost je tady hodnoty na výstupu. Proto je tady máme, slouží k rychlé kontrole. Když se na ně klikneme, tak XML nás zase vyzve k tomu, abychom zadali podmínku a na základě této podmínky on vybere 10, nebo prvních 10 produktů ve feedu, které tuto podmínku splňují. Jo, to znamená, pokud my bychom si tady dali třeba item ID rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak XML nám najde jen ten jeden produkt samozřejmě. Pokud si tady dáme všechny produkty, tak vezme prvních 10 produktů ve feedu, na ty aplikuje strom pravidel a ukáže nám, jak to vypadá. Znamená, klikneme si na zobrazit produkty. Tady nám XML zobrazí prvních 10 produktů se všemi změnami, co jsme tam nastavili. A na první dobrou teda opět jako v případě těch manuálních změn, každý ten řádek je jeden produkt, opět tady vidíte identifikátor, název. A navíc tady napravo vidíte, že tady je třeba žádná změna na výstupu a tak dále, ale u těch prvních 3 vidíte produkty na výstupu nějakým způsobem upravený. Pokud vy si ten boxík rozkliknete, tak zase tady uvidíte 3 sloupce, jednotlivé elementy. Uvidíte tady, jakých hodnot ty dané elementy dosahují na vstupu u tohoto produktu a co XML propíše na výstup. U tohohle produktu tady máme třeba ten nový název. Jo, tahle na první dobrou to najdete pomocí té tuštičky. To vám XML říká, bacha, tenhle ten element je upravený, ať ho nemusíte zdlouhavě hledat. Pokud je odkaz, je samozřejmě prokliknutelný. Uvidíte tady i zanořené elementy. A i tady je ten nový title, který jsme si tam přidali, jo, nový název. Stejně tak se můžete podívat i na další produkt. Opět je tady product name upravený, jsou tady nějaké gifty, některé jsou přidány pomocí pravidel, některé jsou přidány pomocí manuálních změn. A takto si to můžete zkontrolovat, jestli to, co jste si nastavili, funguje tak, jak si představujete. Pokud vám tomuhle zobrazení v těch 3 sloupcích, my říkáme takzvané uživatelské zobrazení. Pokud by vám nevyhovovalo a chtěli byste se podívat přímo na XML formát, jak to vypadá v tom feedu, tak tady je slider, který když si přepnete na zobrazení v XML formátu, tak vám to XML otevře takhle v boxíku, můžete si ho roztáhnout, potřebujete, a uvidíte to tady v tom XML formátu. Jo? Jsou tu ty jednotlivé elementy, jejich hodnoty, jakým způsobem to vypadá. Případně se můžete opět zase přepnout zpátky samozřejmě. Jo, takže takhle taková rychlá kontrola, jestli ty pravidla fungují tak, jak si představujete. Tak. Někdo, kdo mi tady s těmi editacemi pomůže, nebo to udělá za mě, když nebudu mít čas. Určitě. My XML používáme jednak jako nástroj, to znamená, uživatel si v něm může spravovat ty věci sám a nastavovat, ale bereme jej i jako službu. To znamená, pokud vy něco budete chtít nastavit a jak píšete, nebudete mít čas nebo nebudete vědět jak, tak není problém nám napsat na jeden z těch e-mailů, který jsem ukazoval na začátku, to znamená buď můj přímo konkrétně, nebo asi lépe napsat na XML tým a můžeme pro vás ten feed jakýmkoliv způsobem upravit. Jo, všecko, co jsem tady ukazoval, samozřejmě můžeme udělat za vás, pokud budete chtít. Tak, jsem zpátky v editaci feedu. A to bychom měli tady z nastavování a z XMLu asi všechno. Pokud máte nějaký dotaz, klidně jsem s ním na mě, s dalším. Znovu tady pro jistotu připomínám tyhle ty oblíbené funkce. Najdete je vždycky vpravo nahoře. A tady právě pokud budete chtít nastavit nějaký feed kompletně na míru, spojit více feedů dohromady, jo, tady spojení několika feedů do jednoho, napojení na dodavatele, třeba do ShopTetu a tak dále, kopírování stromu pravidel, jo, pokud máte více feedů a potřebujete, aby měli stejný strom pravidel, tak není problém, jde samozřejmě i skopírovat a případně je tady ta zpráva v naší režii. Jo, to znamená, my ten feed pro vás můžeme upravit tak, aby ho Kaufland zpracoval a tak dále. Dostanete se k tomu tady přes ty oblíbené funkce, je tady poptávkový formulář, případně jsou tady odkazy na
na web XMLu, kde o tom můžete zjistit více o těch jednotlivých službách a funkcích. Tak, můžeme se tady mezi tím vrátit na prezentaci. A podíváme se trošku blíž na generátor produktových popisů. Já už jsem ho tak trochu nastínil v té úvodní teoretické části. Je to poměrně novinka v XMLu, takže je to takové představení, řekněme dneska. A jakým způsobem to funguje? Vstupní data pro generování těch popisků čerpáme z vašich feedů, nebo případně to může být Google Sheet tabulka, může to být i CSV, klasický soubor, a může to být i kombinace. Jo? Pokud máte třeba XML feed od dodavatele, od jednoho a od druhého máte CSV, můžete nám dát oboje, my si je dáme dohromady a z toho to jsme schopni úplně v pohodě vygenerovat. Ty jednotlivé prompty, neboli příkazy na toho robota, na to AI, nebojím se říct, že jsme testováním jednotlivých promptů strávili desítky i možná stovky hodin, abychom ji upravili tak, aby fungovaly co nejlépe. A kromě toho samozřejmě ty prompty jednotlivé jsme schopni upravit i na míru vašemu e-shopu. Jo, to znamená, záleží, jak dlouhý chcete ten popisek, může to být různá délka, může to být různý styl komunikace, formálnější nebo tak. A je tam možnost samozřejmě i zapracovat různá klíčová slova, která byste chtěli do těch popisků. Opět je tady důležité zmínit, že vzhledem k tomu, že k tomu generování těch popisků používáme vstupní data, tak, nebo ten váš vstupní feed, tak čím lepší ten vstupní feed je a čím víc informací obsahuje, tím lepší ten popisek potom bude. Jo, pokud my tam hledíme třeba na názvy, hledíme tam na kategorie, ale hledíme tam i na parametry, které u toho často bývají nejdůležitější. Čím víc parametrů tam budete mít, tím konkrétnější ten popisek potom bude moct být a tím kvalitnější bude, jo, tím víc bude obsahovat informací. A tím, že je generátor součástí XMLu, je to vlastně funkce XMLu, tak je možnost ty popisky rovnou vám nasadit do toho feedu, který v tom XMLu máte, což je úplně super. A případně je možnost to jednorázově vygenerovat v nějakém CSVčku nebo prostě v excelovském dokumentu a můžete to použít, jak budete potřebovat. Tady máme ukázku jednoho takového popisku. Nalevo uvidíte vstupní data, která jsme k vygenerování toho popisku použili. Vidíte, že jsme vycházeli z Heureka feedu ve formátu XML. Jednalo se o tady hnědé tenisky Conversky, Converse Chuck Taylor All-Star, výrobce Converse v této kategorii. Jo, a jak jsem zmiňoval, jsou tady parametry, hnědá barva, velikost, materiál, pohlaví muž a je možnost ty popisky generovat v různých jazycích. Tady v tomhle případě jsme generovali pouze v češtině. A napravo si můžete přečíst, nechte se unést do světa klasického stylu a pohodlí s našimi hnědými teniskami Converse. Jo, tady je ten název a tak dále. A můžete vidět, že jako ten popisek opravdu vypadá dobře, nebo teda mi se líbí. A zkoušeli jsme i přes AI právě zkontrolovat, jestli AI pozná, že ten popisek psal AI a nepozná. A vzhledem k tomu, že my jako tady Češi a Slováci, je to pro nás víceméně rodný jazyk, čeština, tak vzhledem k tomu, že my to nepoznáme, tak ono asi těžko to potom může poznat nějaký robot, že? Jo, můžete si v tom popisku všimnout jinak, že tu samozřejmě jsou všechny ty parametry. Kdybychom ty parametry na vstupu neměli, tak by byl mnohem víc strohý ten popisek, byl by obecnější, bylo by tam méně informací. Takže od kvality vstupních dat se odvíjí i kvalita toho popisku. V rámci automatizace, tak jak jsem říkal, jedná se o funkci XMLu, takže ty popisky můžeme rovnou, řekněme, lifrovat do toho feedu, který v XMLu máte přidaný. Pokud si třeba v XMLu uděláte feed pro ShopTet, UpGates, automaticky se nahrávají do toho vašeho feedu. Můžeme generovat hromadně nebo postupně, jo, třeba jeden týden jednu kategorii, druhý týden druhou kategorii a tak dále. A stejně tak, pokud vám na vstupu přibydou nové produkty, tak jim dogenerovávat nové a nové, aby se vám prostě na e-shop nedostávaly produkty bez popisku.
V neposlední řadě vás asi bude zajímat cena. Je to od 3 korun za jednotlivé popisy a na našem webu www.xml.cz si můžete zkusit nechat vygenerovat ukázku zdarma. V podstatě jediné, co my k tomu potřebujeme, je váš feed, ze kterého budeme vycházet, a pokud chcete, tak nám můžete vybrat 20 produktů, ke kterým vám vygenerujeme tu ukázku. Pokud si nevyberete produkty, tak by si náhodně z vašeho feedu vybereme 20 produktů, tak aby to byl reprezentativní vzorek. A ty popisky jim vygenerujeme. Případně nám tam můžete doplnit, jaké byste chtěli klíčové slova tam, aby se nacházely v těch popiscích a tak dále. Jo, takže XML.cz a tam je jednoduchý Google formulář, pomocí kterého si můžete zažádat o tuhle ukázku. Tak, a to je teda ode mě všechno dneska. Prošli jsme všechno, co jsme projít chtěli, stihli jsme to v dobrém čase. Znova tady pro jistotu kontakt na mě i na náš XML tým, případně na XML web. A pokud nemáte už žádné další dotazy, tak já vám poděkuju za pozornost. Díky, že jste si tady našli čas na mě dneska. A doufám, že se brzo uvidíme zase na nějakém dalším webináři, třeba pokročilého XMLu. Naschledanou.